Jak se chovat, abyste si zvýšili skóre a dostali se na dobré místo? To se dozvíte v následujících pár minutách. Eleanor se dostala na dobré místo. Byla jí přidělena její spřízněná duše a může si užívat vše, co jí nebe, nebo ráj, řekněme, nabízí. Je tu ale háček. Eleanor se nikdy nechovala tak, že by se mohla dostat do nebe. Spíš naopak. A jelikož to o sobě ví a vše okolo dokazuje, že jen jmenovkyní jiné Eleanor, která právo na místo v nebi má, rozhodne se s tím něco udělat. Naštěstí je její spřízněná duše učitel etiky. I am here to learn about ethics. Wow, that's great, man. It's ethics, but... Jaká to náhodička. A s jeho pomocí Eleanor postupně proniká do tajů etiky a snaží se zasloužit si své místo v nebi. Přestože se Eleanor zlepšuje a začíná spontánně konat dobro, aniž by o tom přemýšlela, je odhalena a její budoucnost je nahnutá. Aby si opravdu zasloužila své místo v nebi, musí získat určitý počet bodů, podle kterých je vyhodnocována dobrota člověka. V opačném případě poputuje do pekel. Avšak i přes její snahu se počítadlo neposunuje a Eleanor dochází čas. Proč se její skóre nezvyšovalo, přestože konala dobro? Protože její motivace pro dobré skutky v tu chvíli vycházela ze sobeckých důvodů, jelikož se zoufale snažila získat své místo v nebi. Říkáte si, že na tom přece nezáleží, pokud jsou skutky jí vykonané dobré? Pak patříte mezi konsekvencionalisty. Co to sakra znamená? Etické teorie lze dělit několika způsoby. Jedním z nich je způsob, jakým jsou hodnoceny činy, které vykonáme. Mezi takové činy může patřit například podržení dveří lidem, kteří jsou za mnou, nebo přenechání místa ve frontě jinému člověku, který má na spěch víc než já. Jedna z teorií říká, že pokud někomu, kdo spěchá, přenechám místo a pustím jej před sebe, nezáleží na tom, jestli jsem to udělal jen proto, abych se tomu člověku zavděčil a něco po něm později chtěl, anebo proto, že jsem se chtěl zachovat hezky, protože obojí má stejné důsledky. Udělali jsme tedy něco dobrého pro člověka, kterému jsme zkrátili čekání ve frontě. Avšak jsou i lidé, kteří by řekli, že pokud udělám dobrý čin ze sobeckých důvodů, tak tento čin již není nadále dobrý. Těm, kterým záleží pouze na důsledcích bez ohledu na motivaci, se říká konsekvencionalisté a jejich názorovým oponentům, kteří považují za důležitou i motivaci, non-konsekvencionalisté. Ale to je moc těžký na vyslovení a nezamachrovali byste před kámošema, až jim to budete tlumočit. Proto si prostě pamatujte, že pro jedny je důležitý výsledek a pro druhé motivace k činu. Mezi teorie, které přikládají váhu jen důsledkům činů, patří například utilitarismus, o něm jsme mluvili v minulém videu. Takže v rychlosti. Za jeho zakladatele je považován Jeremy Bentham, ale teorii nejvíce proslavil jeho žák John Stuart Mill. V utilitarismu je jediné, na čem záleží, míra štěstí, kterou působíme našimi akcemi. Kdyby byla Eleanor posuzována z hlediska utilitarismu, její skóre by se pravděpodobně zvyšovalo výrazně rychleji. Protikladem utilitarismu jsou teorie deontologické, které kromě důsledků činů sledují i motivaci a záměr, jak jejich konáním sledujeme. Deontologické teorie předpokládají, že lidé budou konat dobré činy, protože jsou dobré a obvykle v sobě mají zakódovaná určitá pravidla, kterými by se lidé měli řídit za všech okolností, aby se vyhnuli páchání zla. Tudíž zde opravdu záleží na tom, abychom dobré činy konali, protože věříme, že jsou dobré. Pokud jsou naše důvody sobecké, naše činy by nebyly posuzovány jako dobré, ale většina deontologických teorií v podstatě neumožňuje jednat sobecky, protože lidem předkládá návod, jak se chovat téměř ve všech morálně problematických situacích a pokud se lidé těmito pravidly neřídí, pak konají špatně. Například nepokradeš, desatero. Když budeš krást, chováš se špatně. Eleanor se tedy snažila chovat správně a podle pravidel, ale ne proto, že by to považovala za správné, ale pouze ze sobeckých důvodů. A proto její skóre nestoupalo. Jak si tedy zasloužit své místo v nebi? Stačí se chovat nesobecky a konat to, co nám připadá správné? Bohužel to není tak jednoduché. A proč, ptáte se? Náležitostem bodovacího systému Good Place se budeme věnovat zase příště.
Tak se mějte a taky trochu čtěte. Ahoj! Hey, hey, we-